Splash byl průměrný pes. Šla. A. Pak snědla nějakou abecední polévku a to, co se stalo, bylo bizarní. Na cestě do břicha se písmena ztratila, putovala do jejího mozku. A teď? Má toho hodně co říct. Teď mluví. Jak teď? Hnědá kráva. Splash mluví, ano, mluví a mluví a mluví a mluví a mluví. Co je to cabouze? Co to zase jíme? Splash mluví. Hej, Joe, vhadby a víš. Nejmenuji se Joe. Nevždy má pravdu, ale ten šplouf mluví. Ahoj. Má hlas, je připravena křičet, šplouf vám řekne, o co jde, někdy se mýlí, ale málo kdy pochybuje, šplouf vám řekne, o co jde, že psi jsou jedineční. Testování 1, 2. Slyšet je mluvit, šploučat mluví a mluví a mluví a mluví a. Komunikuje, vyjmenovává, objasňuje, zveličuje, naznačuje a vysvětluje, bloviuje a přehání a y. Hyperventiluje. Splash opakovat, Splash mluví.